Je to jednoduchý. Když řeknu teď, všichni takhle svítí. Když řeknu dolů, tak dolů. Dolů! A C! A dolů! A C! A dolů! Ty vole, to je dobrý. Dobrý. Pak budeme střídat pravou a levou stranu. Pravá ukážu, vy svítíte, vy jste dole a naopak. Pravá strana, levá strana, pravá strana, levá strana, pravá strana, levá strana. Jo! Nebojte, to dělat nebudu. Když zakřičím Plzeň, všichni se zamáváme. Plzeň! Mám pocit, že jsem ve vesmíru. Dobře. Tamhle vzadu vidíme se, uděláme mexickou vlnu. Nechvátejte, užijte si ji, tam odtuď, pomalu sem. Ještě jednou. Mě to normálně zrušuje. Přátelé, v tuhle chvíli to budeme natáčet a jsem si jistý, že tohle video obletí celou republiku. Jestli jste připravení, já můžu. Jdeme na to!